Martin František Přívětivý je ředitelem obchodního týmu stavebnictví, pořadatele mezinárodního veletrhu stavebnictví For Arch ABF. Dobrý den, Martin. Dobrý den, dobrý den. Tak teď máme druhý den veletrhu. Jak hodnotíte současnou účast a úroveň tohoto veletrhu For Arch? Jsem potěšen, že můžu říct, že jako pořadatel nebo zástupce pořadatele jsme spokojeni, protože je odpoledne druhého dne veletrhu, máme výsledky prvního dne a z návštěvnosti prvního dne veletrhu víme, že bylo o 10% více než v minulém roce. To znamená, předpokládáme, že ta skutečná koncová návštěvnost toho pětidenního veletrhu bude s tím nárůstkem 10%. Když se rozjídeme kolem sebe, tak víme, že ty lidi tady jsou, takže je to důkazem toho, že ten veletrh, nebo o ten veletrh lidi mají zájem. A výstaviště je plný, nechybí nebo není prodaná ani jedna výstavní plocha. Máme 7 veletržních hal, veletrhu For Arch, veletrhu For Wood, veletrhu For Term, Elektro a Vejstu a bazény. A z očích vystavovatelů i dneska, ten druhý den veletrhu, je vidět, že jsou spokojeni. Nejsou zklamáni, obchody běží, lidi ve stánku jsou, takže není důvod k nějakým obavám. Co doprovodné programy? Doprovodné programy. Každý den veletrhu běží konference, běží soutěže, běží přednášky, takže doporučuji se přijít podívat. Máme za sebou odborný konference, zítra běží konference k veletrhu For Wood, dřevěné stavění, teďkom zrovna probíhají nějaký konference inteligentních domácností, každý den se opakujou přednášky k hlavnímu téma veletrhu bazény, sauny, spa, a to jsou biotopy a biojezírka, takže každý si tady určitě najde vše, co potřebuje. Jak hodnotí návštěvníci a vystavovatelé to, že se zvýšila úroveň servisu, a není to jenom catering? Tak tady zrovna stojíme kousek od restaurace a je 15:30 nebo kolik hodin a restaurace je pořád plná, takže doufám, že si všichni mlaskají, ale to furt je jenom ten catering, to není veletrh. Ten vystavovatel je spokojený, když vidí konkurenční firmy kolem sebe ze svého oboru, je spokojený, když vidí plný uličky lidí, je spokojený, když u něj na stolečku obchody probíhají a tyhle ty věci fungují, takže vypadá to, že jsou spokojeni. Děkuji za rozhovor, ať se daří. Taky děkuji, nashledanou.